Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si pozval do offlineu Jiřího Příhodu, sochaře z přesahy do různých médií a profesí, autora jedné z historicky nejúspěšnějších výstav v galerii Rudolfinum která nese název Void. Tento díl bude o soudobém umění, financování výstav i trendech v dnešním světě. Proto se dámy a pánové, když můžete odpojit od svého okolí. Offline Štěpána Křička právě začíná. Dobrý den, pane Příhodo, vítám vás v našem podcastu. Děkuji za pozvání. Zdravím, dobrý den. Já si vážím, že jste si na nás našel čas, poněvadž žijete ve Spojených státech. Nicméně, tak trošku předpokládám, že teďka budete spíš v České republice, protože tady máte jednu z nejúspěšnějších výstav v galerii Rudolfinum, výstavu Vojt. K mému smutku, výstavu vše složená <laughs> a manželka mi volala, abych se rychle vrátil zpátky. Takže no, no, teď mám takzvaně povýstavní kocovinu. Ale jsem o tom hrozně rád, protože poslední den výstavy jsme zlomili 400 40 tisíc návštěvníků. Což je jedna... Zařadil jsem se mezi deset nejúspěšnějších výstav Galerie Dolphinu, tak mám hroznou radost. Moc gratuluji. Děkuji, děkuji. Já jsem rád, že jsem se mohl podívat hmm. na tu výstavu a rád bych pozval teda všechny naše posluchače, aby také minimálně se seznámili s tou výstavou, protože ona podle mě pojímá to umění trošku jinak, než bývá obvyklé, že jsem měl pocit, že jsem přímo součástí hmm. těch jednotlivých uměleckých děl. Ano, tak to bylo přesně zamýšleno. Vlastně ten koncept, já tak jako vlastně, čím člověk víc je starší, tím si vlastně uvědomuje, že není začátek a konec, jako fyzicky je samozřejmě, ale v tom umění se vlastně můžete jako otáčet, takže se vracet zpátky a v jiné formě něco vlastně později dodělat. Já, já vlastně v tuhle tu výstavu, jak vy říkáte, že jste její součástí, já tomu říkám, koncept muzeum jako kulisa, <laughs> kde vlastně vám ukazuje, že ukážu vám il iluzi něčeho ne? a pak vám přiznám, jak ta iluze je udělaná. Takže to byl vlastně, to je proto, že jsem vám spustil po tu archu, nebo pak se koukal dozadu za tu dunu, že jo, která je skonstruovaná. Vlastně pověď, se vylezl až těsně pod strop, že a koukal vlastně na tu galerii, na ty zaprášený rantly všude, protože takové takovýhle vešky pod stropem se nikdo na galerii nedívá, že jo? E, vlastně kresby se vystavil tak, že vidíte jasně danou takovou strukturu a stěnu, která vlastně vůbec jako nepoužívá ten sál a vidíte ten sál jenom jako takovou reflexi, že jo, při pohledu skrze polykarbonát roztříštěnou. Takže vlastně to byl, to byl vlastně záměr. Záměr jako diváka vtáhnout tak, že se umění je trošku náročný Němu rozumět bez znalosti umění je trošku obtížný, ale já si myslím, to, co se mě vlastně nejvíc těší na té výstavě, je, že, že vlastně se mi to podařilo udělat tak, že vlastně tu dlouhodobější znalost divák nepotřeboval, abych z toho měl nějaký zážitek. Takže z toho mám radost, že mm -hmm. to se povedlo. <laughs> Vojt, jestli to dobře překládám, tak mohla by to být třeba prázdnota, ono znázorňovat umělecky prázdnotu není úplně jednoduchý hmm. úkol. Já myslím, že se vám to e, podařilo. Většinou se umělci ale spíše snaží stvárnit hmm. nějakou motu, e, nějakou sochu. Vy jste konec konců sochař. Jak hmm. vás napadlo se spíše orientovat na prázdno než na hmotu? Prázdno vlastně jako je nedílný součástí věci, že ono to není prázdný, ty sály nejsou prázdné, že jo? máte tam něco, ale samozřejmě, jak máte, že když jako sochař udělám písečnou dunu a rozdělím sál za ní na dvě půlky a máte tam jenom to bílý prázdno nad tou dunou, tak, tak to vlastně na vás takhle působí, že jo. Když vlezete vlastně pod tu zvlněnou vodní hladinu v té práci potopa, já těm letěm prosím, říkám záběry klapky, jako jsou to kulisy pro film, který se nenatočil a kulisy zůstaly. <laughs> Takže vlastně stávají se vlastně součástí tý, že pak vlezete že z potopy, jste vystoupili do té věže, dorovnou do, do toho středu jste vstoupili té věže, který byl vlastně prázdný, že protože to je prázdná forma barokního tordovaného sloupu, ty barokní šroubovice. No a vlastně, když se vylezli na zvenou podlahu okolo archy a pak se sestoupil do podsvětí, tak ta archa byla vlastně taky prázdná. Že? ano. <laughs> Takže vlastně bych řekl, že to jsem tak jako hodně zdůraznil, ty věci, že jsou prázdné, že to je vlastně jako jejich součást. A, a k tomu Void, Galerie Rudolfinum používá anglický názvy, což vzhledem k tomu, že napoužiju v Americe, je pro mě uleva. Takže e, já jsem vlastně věděl, že ten název musí být krátký, že jo? já nemám zrád ty dlouhý anglický názvy, to vypadá jako, to odrazuje do jistý míry že? lidi, kteří neumí anglicky ale Vojt mi připadlo tak krátký, že, že, se to dá, že, to vlastně zbudí zvědavost. A Vojt má vlastně od prázdnoty ve smyslu náboženský, jako, jako prázdnoty v, v podstatě co by přítomnosti Boha. Přes Vojt, jako když to třeba spojíte s krajinou, Vojt Landscape nebo Vojt Field, tak vlastně to zase to iniciuje takovou jako brutální, realistickou pustou, jakoby vlastně z prostor nebo krajinu, jako drsnou. A, a máte voj, když to použijete vlastně v byrokratickém slova smyslu, úředním slova smyslu tak void znamená zneplatnění. Vy vlastně máte nějaký dokument a dokument je void, voided, ne? to znamená, že je zneplatněný. Já jsem vlastně, když jsem se z Texasu do Mexika, tak mi tam vyrazili void na ten řidičák, jako propáleli, že jo, takže i to se mi hrozně líbilo, protože jsem věděl, že PR, ty galerie se tohle, letí interpretace chytne, že jo, protože je vlastně to bude nejlepší a nejrychlejší vysvětlení, že Vojt je vlastně zneplatnění toho galerie Rudolfína, že jo? Takže, takže takhle. No, mm. no. Opravdu tedy Moc gratuluji k tomu, že se vám to povedlo. Já jsem také ocenil, že těch uměleckých děl je tam málo, v každé místnosti jedno. Mm. A já nemám rád, když pak se tam za každou cenu ta výstava zaplácne i má mm. horšíma dílama, mm. jenom aby to vypadalo, myslím. že toho tam je dostatek. <laughs> Takže mně se to líbí, že opravdu člověk zažije osm zážitků, mm. nebo tak nějak myslím, že tam bylo těch děl. Takže moc moc krásně ten koncept. Vy ale jste už měl v Čechách celou řadu dalších mm. výstav. Jste nejpyšnější právě na ten Vojt, anebo třeba v minulosti, když jste vystavoval v zámku Troja a schrnovalo to průře s vaším dílem, tak jste mm. na no to byl pišnější. Ono vlastně, v obě dvě výstavy jsou unikátní. Já si tu Troju dneška pamatuju, že tam na rozdíl od Rudolfína, což je krásná budova, ale Architektonicky je to vlastně už eklektický, neorenezanční styl, není to ten původní. Když to trojská vila je skutečně barokní římská vila, jo, jakoby zna, tak se jí říká tyhle, tyhle ty velikosti, že to vlastně není ještě nějaký velký zámek, ale zároveň není to jenom vila, jo, takže se to je, ale to se barok udělalo vlastně jo, a tam vlastně do dneška prostě pořád má v hlavě, že jo? všechny ty fresky nad hlavou a pod hlavou a vedle mě. <laughs> Takže to byla úplně jiná zkušenost. Myslím si, že tamto dotažení těch věcí bylo mnohem takový jako eh, jak to říct, vedle teda těch zmínky těch věcí z 90. let, které jako předcházely těm 90. letům v Rudolfinu, to byly vlastně ty chrliče, co jste viděli v tom vstupu a měl jsem tam ještě ty varlibí hlavy a měl jsem tam takovou věc ze zdi, takovou konstrukci. Tak vlastně ty nové věci byly tak jako spíchnutý dle možností. Nebyly jako by, byly to víceméně jako modely, nebyly to hotové věci. Já potom třeba tu jednu věc se tak jako točila, měla tam tu krajinu mar, Marzu, tak jsem se z toho vyšel, udělal jsem takovou velkou realizaci do Karlína, kde to je doteďka jako velká vlastně nerezová otáčející se plastika. Takže to byla vlastně ta dotažená forma toho, co jsem jako zkoušel v tom v tom zámku. A takhle jsem vlastně přistoupil k těm věcem, tak já jsem vlastně i když jsem třeba tu archu už v architektonické podobě měl v té troji, tak jsem se jakoby znova k ní vrátil. Říkal jsem si, že to je hrozně riskantní, že jo? vlastně ji tam dávat znova. I, I, ta věž vlastně v jiný podobě tam taky byla. Ale protože ji opakuju, tak ji vlastně musím dát v té naprosto dotažené formě. Jakoby, že to je hodně udělaný, precizně, a, a, že se to dá vlastně rozložit a zase složit a tak dále. Takže v tomhle tom to byl rozdíl, že tam to byla jako by do jisté míry příprava a vlastně po těch, bylo by to přesně po pěti letech nebyt covidu, že by to bylo před rokem ta výstava, tak takhle je to po sedmi, po šesti, pardon, tak jsme se vlastně, tak jsem si jako k těm věcem vrátil, ale tak důsledně se mi dodělal, Až jsem se finančně vodělal, <laughs> Ale vlastně i to je ten rozdíl, že vlastně v tom Rudolfínu ty věci jsou dotažený a Rudolfínu ještě můžu ukázat tu potopu a tu dunu jako velké věci. Před ní potřebujete vrchní světlo, že jo, který v tý, v tom zámku není. Takže to bylo vlastně pro mě důležité, že jsem vlastně ukázal další část svých jako 90. let v dokončenější formě, protože třeba ten projekt těch hrličů 8, co jich bylo v té dvoraně, je z roku 96. Jo? Takže jsem vlastně teprve teď byl schopný dodělat. Měl jsem prostředky. Který se mnou do toho šel. Takže vlastně pro mě ten vojt je důležitý, že to není jako přehlídka mých věcí, je to určitě jenom fragment, ale vlastně hrozně důležité, protože je precizně dotažený a je udělaný v měřítku, který u nás vlastně není zvyklý že ho, v těch výstavách. Mm -hmm. To byl i záměr. Vlastně já si myslím, že jak instituce, tak zběratelů, by se neměli bát těch věcí, což je běžný všude v Německu a v západní Evropě a v Americe a v Jižní Koreji. Že jo? Ve všech těch vyspějších státech prostě máte jednu velkou věc a a když chcete, tak si okolní postavíte pavilon. A nic jiného tam není. A já jsem vlastně chtěl ukázat těm sběratelům, že to není jen o těch v obrázcích a soškách v rohu místnosti, že, jo? že vlastně můžete udělat úplně takové prostředí, že jo? Jakoby postavit. Jako, no. Takže to byl vlastně takový, jako proto jsem, jsem jako vlastně e, e, naštěstí teda měl investora, že jo, který do toho se mnou šel a některé ty věci, bohužel ne všechny, ještě jsem měl víc projektů, se podařit dotáhnout do této tý jako finální podoby v Možná mě opravíte, ale já mám takový pocit, že dřív a myslím opravdu historicky, no. mm. to umění bylo o tom, že se pořád podobné věci snažili umělci stvárnit dokonalej a dokonalej. Mm. Mm. Dnes mám pocit, že umění je o tom, že každý chce být originálnější a originálnější, mm. pokud možno udělat něco, co před ním ještě nikdo nikdy neudělal. Yeah. Yeah. Mm -hmm. A um, proč se to takhle změnilo a kam mm. až to může vést? Já si myslím, že je to, jako, že každý si něco dělat, co nikdy neudělal, to je takový, jako, že si to nikdy vyčetli v knížce. Hm. Vy, když vlastně to, co děláte, ať už je to i v muzice, že jo, nebo v jiných jako, jakoby kreativních oborech, vy vždycky nějak sledujete té dobu a ta doba je ve vás otištěná. Že jo? Takže tam je to vždycky, že jste vždycky vlastně originální. Jako jo? I když prostě v 18. století byly ty neoeklektické styly, že opakovali jakoby třeba římskou architekturu, která vlastně byla že jo, už je víc jak 1700 let Pryč, že jo? Tak vlastně se taky našli geniální lidi a máme skvělé věci z té doby. Takže ta vždycky doba, i když třeba se vrací k historii, tak vždycky ty její tvořitelé, tvořitelky, vždycky vlastně jí udělají jinak. Jo? A v tom je to, že budu si sednout za stůl a říct, že chci něco vymyslet, co nikdo nevymyslel, je naprostá plákovina, že to nefunguje. <laughs> Protože vy nejste nějaký člověk, který je ve váku, že on něco najednou napadne, že to jsou všechno kontextové souvislosti, že od posledního detailu vašeho života po zážitky z dětství, po, po tom, jako vlastně, já si myslím, že určitá míra věcí se geneticky přenáší vlastně, že, že máte určitý predispozice v paměti, že jakoby už daný. Je? tak, tak vlastně to nejde. Prostě musím vždycky, já si myslím, že čím víc jakoby vlastně jste otevřený té době a snažíte se jí porozumět a nějak to převez do té své práce, tak to je to, co vlastně jste vždycky ten první v tom, že jo? nebo já si myslím, že se to vždycky stává na několika místech najednou, jo, to není jako, že by nikde něco a a všichni to dělali, nebo vždycky to vlastně na několika místech zároveň vyrazí. Samozřejmě záleží na, míst, na míře rozvinout, jak, jak ta společnost je rozvinutá. Že jo? Samozřejmě je to horší, centrální Africe, že jo, kde v podstatě žijou ještě tribálním způsobem, že jo, něco jiné je to v New Yorku nebo v velkých evropských městech, že kde to podhoubí a ta kultura, eh, protože ten nadbytek je vlastně tak velký, že, že vlastně se to sává tím centrem, že jo, protože tam jsou vlastně jako tak jako neuaktuálně zděje. Kultura je vždycky, samozřejmě máte různé typy kultury, že jo, máte kulturu, že už prostě se malo věskyní, jak víme, že jo. Hm. Ale zároveň kultura sebou nese, že ta společnost musí mít určitý nadbytek. Když nemáte nadbytek, tak nikdy vlastně nemůžete vytvořit něco, co je větší jako než vy, jako, jako co neuděláte sám, jakoby, že a potřebujete spolupracovat, tak vždycky musí být nadbytek té společnosti, aby si to mohla dovolit. na hm. A nějak to není. Je pravda, že pro nás pořád nepochopitelné jsou třeba ty egyptské pyramidy, ne. kde jako ne. opravdu podstatnou část tehdejšího HDP museli jo, věnovat jo, na jo. to, aby vybudovali vlastně jenom hrobku, ne, ne. což dneska je nepředstavitelné. Někdy teda musím říct, bohužel, když vidíme, jak dopadly některé hřbitovy, ne. ale tehdy na to byly evidentně. Ne. Daří se v dnešní době umění? Já myslím, že jo, já si mám obavy, že se, že se, mu nebude dařit, nebo bude se mu dařit hůř, že jo, kdykoliv máte někde válku, že jo, a, a, z toho vznikající strachy a obavy, že jo, a vlastně jakoby degradace společnosti, že jo, před té destrukce, ne, tak jako to se utlumí, že jo, ale že jo, svědčí mu vždycky v podstatě co nejklidnější podmínky, že vedle té materiálního nadbytku, že se pře samozřejmě nemůže pohodlí, chtít, aby byli hladovi, že a chtěli kulturu, to asi to je taky těžký, že jo, může to tak být a věřím tomu, že, že, že vyrůstá umění z té potřeby, ale mluvíme o provozu umění, že jo? když prostě na to ta společnost nemá, že jo? tak nemá ty muzea, že jo? nemůže podporovat ty umělce, že jo? všechno je to spíš taky privátní rovině. Že jo? Při to v lidi vždycky budou něco tvořit. Že jo? Hm. Jde o to, jakým jim dáte podmínky k tomu, že jo? to je prostě daný. Já jsem přesvědčený, že prostě tak, jak máme 4% gay people, že jo? A, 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 tak máme třeba 2% lidí, kteří jsou extrémně tvořiví a budou vždycky tvořiví. Jako, jo? jde jen o to podmínky, že jo? prostě já si myslím, že v době kamený extrémně tvořivý člověk typu Michelangela nebo Picasso nebo Leonarda, prostě vymyslel ten oheň, jo? jo? protože prostě něco pořád vymýšlel, zkusil něco udělat, nakreslil to v těch jeskyních, že jo? Jakoby, takže to vždycky takhle je, vždycky máte určitý procenta společnosti, které vlastně jsou potom tím hybatelem, jo? Jakoby, to, to, je, to je takový, že jo? příroda vlastně funguje v obrovském nadbytku, že jo, ona vám produkuje, že jo? tam byl úžasný číslo o tom, jo, vlastně od, od Juře, že jo, těch, že vlastně tam kdyby ta planetka vlastně to semka než vyhla, tak možná ty vůbec vlastně nebudeme, že jo, protože ta katastrofa zapříčinila, že vlastně se chytili ty savci, že jo, a ochupili se a byli vodolnější, že jo, a, a takový to křehký, natropický vedro zvyklý, obrovský zvířata, že jo, který měli obrovský nadběky potravy, tady byly 150 milionů let, jo. Takže vždycky máte nějaký katalyzátor, který ať už je strašně tragický, že jo, anebo jenom v podstatě genetická mílka, že jo, nebo to vás posune dál, že jo, v tom je ten, ale potřebujete k tomu obrovský nadbytek, že potřebujete milion nějakých mutací, ne, to je milion genetické informací, milionech jedinců, až ten milion, první vlastně je jinak, že jo, a posune to celý dál, jakoby, jo, takže to je můj názor, takhle. Vy jste trošku narazil tady na to, že dnešní umělci si musí schánět investory, hmm, hmm. Eh, že vlastně umělec se už nemůže starat jenom o to umění, ale musí ho také umět prodat někomu, kdo, kdo ho zainvestuje. Za jak to přesně funguje tady to a jak dlouho trvá udělat výstavu, kterou máte v nějaké své vizi a skutečně hmm. projít všemi těmi kroky hmm. až do realizace? Hmm. Je to třeba v případě toho Rudolfína, tam to trvalo čtyři roky, že bylo by to kratší, neby by to covidu. Vlastně mi došlo, že to je ideální, na takhle velkou výstavu ty roky potřebujete, že jo? Samozřejmě můžete dostat nabídku a máte nějaké věci v hlavě a pokud máte dostatečné množství lidí a financí, tak to můžete udělat za půl roku, že jo? To není problém. Je to otázka jenom těch možností, ale je to, já si myslím, že vlastně ten proces, i ten COVID, do jistý míry mi pomohl se by hodně odprostit a udělat to víc prázdnější, jako že vlastně, já když jsem věděl, že ten lockdown asi bude na deal, že jo, já jsem se vlastně odletěl nějak 5. března 2020, předtím jsem ještě měl letě na týden do Číny, to už naštěstí eh, tam už to zavřeli, že jo, takže jsem nestihl, tak jsem ještě prostě pět dní nebo já nevím, sedm dní po mém návratu do Spojených států zavřeli, i Amerika zavřela letiště, nebo jste se musel vracet strašně komplikovanýma způsobama, že jo, protože nikdo nevěděl, co se bude dít tak vlastně ten, já jsem myslím, že by 16 měsíců, jako ten lockdown jsme měli. Já musím být strašně opatrný, protože nemám vlastně zdravotní pojištění v Americe, že jo? takže jakýkoliv těžký onemocnění zlikviduje finančně můj rodinu, že jo. <laughs> takže jsme museli opravdu dodržovat i ten, i ten režim té vlastně jakoby izolace, že jo, a být opatrný. Takže mi to vlastně pomohlo, že jsem tu věc domyslel, jsem si stavil ty části, které jsou vlastně jako hrozně důležitý pro tak jsem si je stavěl jedna ku jedný za barákem v podstatě. O tom knížku jsem o tom i s americkým profesorem architektury Chrisem Longem. Takže vlastně v tomto případě to pomohlo, jako by ten další termín. A vlastně i mě to tak jako nadchlo, že vlastně bych rád takhle dlouhodobě vždycky na nějakým větším projektu dělal. Nehnal bych to pře i třeba ten, ta velká realizace, co je v Karlíně, že jo, tak tu jsem taky dělal víceméně tři roky. Jako Takže u těch, těch velkých projektů je nutné to dělat pomaly, doopravdy sochařsky si třeba udělat model, nejenom 3D vizualizaci, že jo. postavit si třeba nějaký detail, který je důležitý a, a podle toho potom rozhodnout, vy během toho procesu stavní to modelu přijdete na jiné věci. Že jo. A to je vlastně ten, ten proces hodně důležitý, takže já vlastně jsem teď hodně spokojený a už nechci dělat žádný takový to, že někdo přijde a za měsíc rychle něco uděláte. Já chci vlastně na tyhle ty důsledný jako dlouhodobý projekty, no v tom jsem si myslím, kvalita. Bohužel, vy jste se ptal na to, jak umělci se musí starat sami o sebe, tak my tady síť galerii máme, jo, on už to začíná fungovat. V 90. roce tady byla hrozně zajímavá figura Karel Babiček, který má teď výstavu v Kunzale Praha který jako byl první takový jako sběratel a galerista a podporovatel umění, jako dělal to důsledně. Vedle něj byl ještě třeba galerista pan Čveska, který zase měl zahraniční zkušenosti, byla tady galerie Emixem, který prodával zase třeba umělce 80. a 90. let a vlastně to tak jako fungovalo. Pak přišel hodně velký útlum po roce 2000, že opře vlastně teprve vlastně dorazil kapitalismus k nám, že jo. To Ta bylo takový jako, že všechny tyhle ty Animixem odešlo, ten pan Babíček z Galerie Behom taky odešel, panu Šovsku se taky nedařil, tak najednou tyhle ty lidi z 90. let zmizeli, ne? zůstalo tady dvou první, tak jako přežívalo pár ještě jiných galerií malých. No a vlastně se to začalo až vracet tak jako roku 2006, 2007. Po pětiletý pauze se začaly vynořovat první galerie, které existují do dneška. A vlastně už fungují na takový té bázi, že doopravdy vy se musíte upsat a oni vás reprezentují, dávají vám nějaký servis, ale za ten servis potom třeba vezmu 50% z té ceny. Že jo? Pak je celá skupina umělců jako více mě, jako já, že přijme si žádný galerista, nechce vzít, že jo, jako byl moc náročný, neví, asi to prodají, že jo. Ne, e, že je tam ještě velká, jako v podstatě, že jo, já musím trvat na tom, že z té ceny se prvně odečtou náklady na realizaci a pak se to právě počítalo, že jo, provize pro to galeristu a tak dále. Takže je to jako hodně komplikovaný, slavní lidi typu Davida Černýho nebo Krištofa Kintery nemají taky galeristu, že oni se vlastně uživí sami, to je i můj případ, že a ostatních mých generačních vrstevníků, protože vlastně ty sběratelé zase jsou tady naučení chodit za těmi umělcema přímo. Což nevím, asi je nešvar nebo ne, do jistý míry je, protože nás to vlastně blokuje o to vybudovat silnou galerijní scénu, která by byla schopná konkurovat se zahraničím, třeba jako ve Vídni, že? nebo v německých velkých městech. Ale bohužel taková je ta situace tady, že dokud ty zběratelé nepůjdou přes ty galeristy důsledně, tak ty galeristy se neužívají, a neužívají se ani ty, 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 ty umělci v těch galeriích. Takže tam je takové, že každý galerista se musí vybudovat síť svých sběratelů a mít velké rezervy, že? aby ho potom nějaký kovy nepoložil v podstatě, když to... Takže to je takové, jako rodí se to, vlastně jdeme, ale pořád je to hrozně malý. Ty galerie jsou malý, mají malé věci, že jo, jakoby, samozřejmě jedna zajímavější než druhá, ty věci jsou dobré, ale je to právě úplně mimo to měřítko, co jsem dělal já, že jo, to bylo vlastně asi takové moje poselství, že poprvé na té scéně v takhle velké instituci ukázat, pojďme to dělat pro celý sál jednu věc. Jakoby, no. Takže ta situace je taková, já si myslím, že třeba malý lidem, kteří je menší sochy, se vlastně i nadaný, že jo? ty, ty sběratele a galerie a instituce to poznají, že jo? tak je velká. veliká. My máme mnoho skvělých malířů, jo? Jakoby, jo? i sochařů, jo? ale ta monumentalita je vlastně komplikovaná tím a tou nákladností, že jo? a já už si myslím, že to není otázka že by ty sběratele neměli na ty velké věci, ale vlastně si nikdo to nechce, že jo? je to moc náročný, je to že, to servis, že jo? musíte ty věci hlídat a takhle, že jo, při převážení je to vlastně všechno mě drahý, že jo? a tak dále. Ale když situace se mění, je to opravdu jenom otázka, kolik lidí, jaký prostředky do toho budou vhodné vložit, nebo hmm. instituce, no? je, je pravda, že asi každý si dovede představit, že třeba koupí sochu, aby vyzdobil antré vchodu do nějaké firmy, ale zase, aby tou výstavou zaplnil celou místnost té firmě. určitě to taky je možné, ale asi to není úplně obvyklé. No, tak třeba by v tých arše mohla by pěkná zasedačka, že? By to tam takovou vyznělo pěkně, šéf by byl jako měl silnou pozici. My jsme tam zpívali v té arši, my jsme pozvali paní Kabátkovou, pěvkyni, která zpívá Uh, eh, Mystik, ženskou mystiku raný křesťanství v Německu 11. století a bylo to vlastně úžasné. Ten, to železo vlastně nádherně zní, takže to se tak jako ty lidi na to koukali, padl tou dírou. A bylo to jak, jak boží hlas. Hmm. <laughs> bylo to velmi dojemné. Myslím, že, je, že to mi k tomu na, napadlo jedno pána, který se v té klasické a, a, a vážný hudbě vyzná, tak mi to vlastně navrh. Já jsem s tím souhlasil. Přesvědčil jsem pana ředitele, že jsme to vlastně jako takhle udělali několik doprovodných programů. Pan Petra dokonce, což je člen České filharmonie, fagotista, složil celou skladbu pro moji výstavu a hráli tam několikrát, takže, takže to bylo době. Mm -hmm. <laughs> jsme to nakonec v Domě že jo? tak se musíme věnovat muzice. <laughs> to je pravda. Konec konců, my jsme tady měli v jednom z minulých dílů pana Leona Jakimiče mm -hmm. a on dělá zas obrovské výstavy ze skla. Já vím, já vím A, a svět, říkal svět, nám, nevím. že i vznikla studie, která vlastně hmm. dokumentuje, že když někam umístějí tu hmm. skleněnou výstavu, hmm. třeba právě do hmm. Antre, nějaké společnosti, že se pak i vlastně zvyšuje cena pronájmu, za kolik jde ano, ty ano, kanceláře ano. tam pronajímat. Jo, jo, ano. To, je to, to samý platilo, že protože já jsem měl nějaký jako spoždění při dodělávání ty věci v té Rusonce, v kterou Karlín, kde má tu otočnou věc, tu Vista Mars, to s tím vlastně s tím videem to Mars tak tam došlo k tomu, že vlastně nejsem to stačil dodělat, tak se změnil vlastník, že jo, z J&T developera, vlastně J&T bank, jaká devel, de de developerská sekce jejich ty banky, vlastně to prodala v e, jeho korejskému fondu, že jo, investičnímu, no, takže já nejsem to stačil dodělat, že jo, tak vlastně to bylo už ve vlastnictví jeho Kore, korejského fondu a já jsem v Jižní Kore byl několikrát, že jo, a všiml jsem si, že u každý vlastně jakoby kancelářského komplexu máte vždycky velkou sochu Jo. Takže oni vlastně v tom neviděli žádný problém, že jo, a i respektovali tu výrobní cenu, ty dokončované věci vůbec co neřešili, že jo, a koupili to s tím, nechtěli něco, že by se to přestalo dělat a odvíz, že jo, a vlastně ještě, když to už bylo dohodnutý, ten prodej, tak tam věc ještě vlastně nebyla vůbec, jako jo. Ne. Takže vlastně nakonec to dopadlo, že oni to vzali automaticky, vůbec co neřešili, právě protože oni potom vlastně ty jejich kanceláře mají vyšší standard, že, jo, že tam je fontána, umělecké dílo, že jo, tak najednou vlastně vy se dostanete do vyšší kategorie, že jo, kancelářské budovy, na to prostředí okolo. Vy jste uh, ve svém životě také získal cenu Jindřicha Chalupeckého hmm. v roce 1997. Hmm. Je to vždycky takový moment v životě umělce že se pak něco změní, že ho začnou brát v té odborné veřejnosti nějak vážněji, hmm, anebo hmm. je to spíš pěkný den, kdy si pro tu cenu jde a potom je všechno podát při starém. Já jsem byl teda zrovna v Americe, když jsem tu cenu dostal, tak jsem se na ceremoniál eh, nedostal, dostal se teda tehdy ten můj pan galerista, to za mě převíst. Ono to není okamžitý, jako jo, třeba v případě slavný Ternerovi ceny v Londýně, tam ten zájem okamžitě, je, že přece na vás jako slétnou sběratele, že a pokud máte tu galerii, tak ta vás jako začne reprezentovat a, a, dělat vás vlastně slavným, protože to hodně pomáhá, že. Tady v těch 90. letech v podstatě před ta scéna je tak malá, všichni se známe, tak, tak jo, tak on to dostal, tak se to zasloužil, protože já jsem třeba tu chalupeckým cenu dostal za tu modrou věc potopu, jo, na, na, tu zvlněnou vodní hladinu to bylo vlastně, co se jim líbilo a za co jsem tu chalupeckýho cenu dostal. Ale on to potom přijde pozdě. Že? Já jsem potom měl vlastně za, za dva, za tři roky jsem byl pozvaný jako umělec do té komise, která vybírala další tři lidi. Jako by, Samozřejmě si, teda, panu, další tři roky jsme vybírali vítěze. Že? Samozřejmě se to může teda do porfě, ale já, že ta chalupeckého cena má prestiž, že je vlastně referenčním bodem. Že? Mm -hmm. že vlastně už, sice už jich bylo, já nevím, asi 30, už jich máme, že? nebo přes 30, ale pořád je to vlastně referenční bod, že v nějaký dekádě Uh, jste byl, byla, že jo, jakoby výjimeční, takže si vás všimli a tu cenu vám dali, že jo. Takže ta indikace je důležitá. Já vlastně od těch houpeckinů jsem měl hodně podružně vygenerovaných zajímavých věcí, že jo, jakoby až po konflikt s panem knižákem tehdy, že jo, a tak dále. Takže to generuje, to se stane většinou, protože ty naše podmínky jsou tak úplně jasně vytříbený, tak to třeba trvá díl, ale vrací se to v podstatě, že? Jo? No. Já si myslím, že třeba ten ohlas té výstavy teď, taky bude ještě tak jako docházet, jakoby, jo, že já vlastně plánuji, ještě do na jednu akci příští rok na jakou umělec, ale spíš jako, jako architekt. O té se třeba bude taky hodně psát, že jo? Myslím si, že možná přijde na ně ještě víc diváků než na tu mojí samostatnou. A vy se jako vracíte do hry, že jo? A, a oni si mnoho tam je před rokem tu výstavu a teď to začne generovat nějakou akci. Že? Takže, co musí být trpělivý, že jo? No, musí teď vydržet tu chodubu, že jo? A, a ty dluhy, třeba se to zlepší časem. No. Takže, když no. to tak trošku no. poslouchám, přijdeme, no. že pořád platí, že ten umělec by nejvíce vydělal až po své smrti. V podstatě je to tak, no, bohužel to tak zůstává, protože že jo, pro sběratele a pro galeristy nebo dílery, jako, že jo, co právě to umění, vy v ten moment, už tady nejste, že jo, tak to vaše dílo je uzavřený, že jo? Takže dá se spočítat, skatalogizovat, že jo? A teď vlastně jakoby, víte už, kolik toho je, že jo? A podle toho, jak vlastně se na vás zapomíná nebo nezapomíná, jakoby, tak vlastně um, jsou ty ceny nastavené. Proto třeba za Leonarda nikdo zaplatí 300 milionů dolarů, že jo, protože Leonardo vyma státní institucí už třeba není tolik, že jo, možná jeden, dva ještě nikde. Jo. Takže to je jasný, že, že jo, a státní instituce, pokud nebude doopravdy nějaký extrémní čas, státní instituce muzea nebo nemůžou prodávat umění, co není v jejich statutu. Že jo. Takže, takže to je ten element, který je vlastně pro ty galeristy a, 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 a pro ty lidi, co se živí prodejem, je důležitý, že jo, jakoby, jo. protože umělci jsou nezodpovědní řekne, že tady těch krezeb nebo fotek je deset, ale pak zjistíte, že jich je dvacet. <laughs> a v ten moment vlastně vy jakoby rozmělňujete tu cenu, že jo? protože vlastně nevíte, kolik těch věcí je není jistota, že jo? otvírá to taky vlastně potom prostě pro tu fazifikaci, že jo? když to není, není tě jakoby přesně dokumentovaný a, a hlídaný. jo? A některý lidi doopravdy, opravdu, některým měl mě to jedno, oni jako si to nehlídají, já třeba si to hlídám, protože pro mě je důležitý že jo? mít přesný jakoby série krezeb a tak dále, že jo, ale některý umělci prostě mají ty obrazy a kreslí, mě jim to jedno, nějak no, no, to nepočítají, nějak to neřeší, že jo? jako, takže, a vlastně jde o to, aby ten, který v obraz byl nejlepší nebo kresba, že jo, ale nezabývají se toho, že jich je nebo tisíce. No. <laughs> to už vlastně si potom ten si musí poradit. No. Hmm. E, vy jste se rozhodl, že se přestěhujete do Spojených států. Hmm. E, bylo to kvůli umění nebo tam byla jiná motivace? Ne, ne, ne. To byla motivace mé manželky američanka. A my jsme vlastně 90. let až do roku 2003 strávili v Praze. A když vlastně ta situace se tak jako s tím uměním po tom roce 2000 se začala tak jako utužovat, že jo? A vlastně zmizely ty lidi, s kterými jsme spolupracovali předtím. Ona, manželka, byla i kurátorka. A jeden projekt jako nedopad vyloženě dobře v tom roce 2003, tak jsme se rozhodli vostěvat na venkov, ne? kousek Litomyšly, mezi Litomyšlí poličkou a našli jsme tam takový krásný starý dům, který jsme si vlastně zrekonstruovali. Já tomu říkám zrecyklovali. Jo, že to opravdu tak, jak jo, třeba krásný kamenný dvůr, jo, který měl takovou jako úzkou šerbu, tak jsme to zasklili, udělali jsme si to velký objevák a tak dále. Takže tam, tam jsem vlastně takhle jako se stál. Já jsem teda samozřejmě, já jsem potom 2005 začal učit na akademii, takže jsem do jezdil. Od roku 2000 jsem se živil grafickým designováním. třeba taková ještě doba, že buď byly strašně drahý, by velký studia na grafiku, že jo? A nebo už bylo si prostě možné půjčit 100 tisíc a mít ty první silnější Apple, že jo, a dělat tu grafiku doma, že jo, jakoby plus 50 tisíc za software. Takže vlastně ten moment těch velkých, hegemonie těch velkých studií s těma velkýma cenama v 90. letech se vlastně koncem 90. let rozplynul, že jo. Ty studia už jenom přežili jako kvalitou, že už nepřežili tím, že už to nemůžete dělat jinak, jo. Takže tam byl vlastně prostor pro mě na celou dekádu nebo 15 let, kdy jsem se vlastně víceméně živil tou grafickou, grafikou. Že? Jo? Jako jsem třeba dělal 15 let architektonické časopis stavba, což mi vlastně hrozně pomohlo, že mi to ovlivnilo, že potom v roce 2010, po deseti letech dělání toho časopisu, se byl relativně dobře seznámen s architekturou, že jo? která mě vždycky zajímala. A pak vlastně jsem se dal do stavění už takových těch soch příbytků a to tak jako se rozdělo tím, když jsme se odstěhovali v roce 2011. A důvod byl, že jak moje máma, tak manželky máma zemřeli a vždycky se nám narodilo jedno děcko, takže jsme vlastně zůstali bez prarodičů a jejich pomoci a manželka trošku na té vesnici to prostě nesedlo. Takže, takže se, jsme se rozhodli, že se odsvíjeme do Spojených států, aby děcka mohly začít chodit na škole ve Spojených státech, jako bylo. No. A to byla vlastně ta dekáda, kterou jsme strávili v tom Ostinu. Mm. E, momentálně tedy ale žijete v Albuquerque. Albuquerque. Alberkuky. Já to, to znám e, z toho českého dabingu mm. perníkového Táty. Mm. Tam jsme říkali Albaquerky. Tak, tak, já se já mám to, taky a jak to přizvuky, že. Prosím? A jak to říkají američani? Prosím. jak to říkají američani? to vám to přesně řekl, to já, já mám hrozný přízvu, takže si mi mnou se neříte, no. Uh, albur kukia, bych řekl, že tak je to jako přesnější, no. no. A uh, to je podle mě specifická šást uh -huh. Ameriky. Uh -huh. uh, je něco, co vás tam vyloženě překvapilo, jenom pro diváky, kteří by nevěděli, je to v Novém Mexiku. Uh -huh. uh, já si myslím, že ani ne, protože manželka už tam kdysi měla starší uh, sestru tam, která tam žila, takže ona už za ní jezdila na přelomu 80. 90. let. A my jsme vedle té vlastně zrůstající drahoty a, a, nám během covidu vlastně do začátku docházet peníze, protože nebyla práce, že jo, seděli jsme zamknutý doma, tak vlastně jsme teda měli čas ten dům dodělat, že jo, a, a, v té době vlastně vrcholila jakoby ta úplně zděšená poptávka po těch nemovitostech v vlastně, no, jako by jo. Ne. Takže jsme se rozhodli a, za, a, byli jsme hrozně unavený, v jsou strašný vedra prostě. Tam jako od dubna začnete a skončíte v říjnu, že jo, s 35 má je vlhko, že jo, takže to vlastně nemůžete nic dělat, že jo, vydržíte do oběda venku, že jo, na zahradě, pak se musíte, když máte bazén, tak se to schladit, že jo, a pak zalíz do klimatizovaný jako místnosti a počkat až vlastně do rána, jo, protože tam ještě máte, že jo, o půlnoci máte přes 30 stupňů pořád, že jo, jako, jo, že nemůžete otevírat v okna nic, že jo, pořád. Takže to jsme už byli z toho unavený ne, že by v tom Alberku bylo nějak výrazně chladnějíc, ale je tam sušej, což je vlastně ten důležitý moment, že e, jako slunčko tam pálí, protože jsme vlastně ve výšce sněžky, že jo, to Alberku je relativně hodně vysoko orientovaný, asi 15 metrů, tam, kde žijeme my dokonce, to je nějak 1650, takže už jsme nad sněžkou, takže tam vlastně, vlastně na, na, noc se vám tam víc ochlazuje, že jo, protože to je to už ta vyšší poloha, a to sucho vlastně vám z toho vedra dělá snesitelno, jo? že když jste ve stínu, tak jak je sucho, tak jako vlastně když se jako máte, vám horko, a potíte se, tak ten suchý vzduch vás okamžitě vlastně suší a tím se ochlazujete, že jo? by což je vlastně princip. A to tam funguje perfektně, že Před, když jste ve vlhku, jo, v Justu nebo v Hostinu, tak člověk je zlitej, že úplně, ale vlastně jak se to neodpařuje, že jo? tak vám je hrozný vedro. To jo? Proto v mě třeba se myslí, že třeba jeho azijské města budou naprosto neobyvatelné, pokud to, to oteplování bude pokračovat, že jo? protože vy jako, že jo, do zimy se víc oblečete, že jo, ale do teploty se víc nevyslečete, že jo, do tepla. Takže když máte konstantně prostě třeba 40 a vlhko, tak člověk umře, že jo, přece přeře. To prostě s tím nic neuděláte, jako jo. Takže oni se třeba hrozně bojí, že vlastně obzvlášť těch chudší, že jo, jakoby třeba pacifických států a okolo Indie a v Africe, že vlastně lidi nebudou schopní bydlet, že jo, jako v těch městech, že jo. Budou muset mít klimatizaci, na to nedají. Hmm. Já to zažil třeba v Singapuru nebo tak, že byl duben a to se prostě, že jo, to bez klimatizace nedáte, že jo, to, to prostě to se nedá, že jo. A i v tom Texasu vůbec nechápu, jak třeba ty lidi, tam, tam byly velký vlny českých, slovenských a německých imigrantů jako farmářů, a oni to jako dali. <laughs> oni uměli stavět, oni uměli stavět z kamenný domy, že a tím jako profukovat, že nechávali takový prázdný, jako, že máte takhle že jednu střechu a máte dvě kamenné budovy a tam vlastně to protahuje, že jako je takový zakrytý dvůr, ale muselo to být, musíte se na to zvyknout prostě, no. To, to, nedáte a když jsem vylez tam na letišti, tak jak se říká, když vám daní domokrým že jo, v sauně, ze sauny jako. <laughs> je pravda, že ne. třeba tady v Evropě máme občas tendenci si myslet o žanských státech, že tam jsou lidi trošku lenoši <laughs> e, a možná, že to má souvislost právě s počasím, ale v hmm. Americe mám pocit, že e, ta jižanská Amerika je vnímána hodně hmm. specificky hmm. a nikoli, že by tam byly lenoši, ale hmm. e, že to jsou takový ty pravý američané. <laughs> to bych asi neřekl, já si myslím, že vy prostě fyzicky nemůžete to dělat ve vedru, že to prostě, který chytrák vlastně začne říkat tohle, tak ať si dá zkusit si v 35 stupních venku něco dělat, že jo? Jako, jo? a já bych to neřekl, já si myslím, že spíš bych to dělal tak jako spíš vertikálně, že třeba od toho Texasu na západ, to znamená to Nový Mexiko, Arizona, nad tím je Colorado, Utah, Utah Nevada, Kalifornie, je podle mě ta pravá Amerika, jo? To je takový ten, ten divoký západ, jo? Ne. Od Texasu na druhou stranu, že jo, k tomu pobřeží to New Yorku, tam je vlastně velká, že jo, afroamerická populace, největší v podstatě v Georgii a všechny ty, ty, státy. Tam je samozřejmě až do teďka pořád cítit, že jo, to trokářství svým způsobem, že jo, a tak dále. E, to generuje sociální problémy, že jo, jakoby, takže je to vlastně relativně chudý, tahle ta část. Jako jo? Ten Texas je vlastně jako enkláva hodně bohatá, že jo? A na ten západ té Kalifornie, protože ta Kalifornie vlastně se tak extrémně s tím Texasem technologicky vyvinuly a zbohatli, tak ty vlastně jako zaplavují to okolí mezi tím Texasem a tou Kalifornií relativně obstojně životní úrovni. Že vlastně ty lidi se tam mají dobře a máte tam dobře placený práce, ale všechno od toho Texasu nad ním a na východ je hodně problematický. <laughs> Vy máte třeba Atlanty, jo, která je takovým silným centrem té Georgie a té uh, afroamerické populace, tak potom, že jo, asi pojďme, jsme tam když jednou byli do Severní Karolíny, že jo, a to zabloudili jsme, jedete tu farmářskou krajinu, že jo, a ty lidi jsou strašně chudí, jo, v podstatě, jako no, takže, ne... Eh, Takže ta, tam, tam je to vlastně, má to několik charakterů, že jo, no, prostě to je ta jižanská původně otrokářská, že jo, že tam vlastně nemůžete moc dělat, že jo, je tam eh, přece takový vedro a vlhko, že jo, no a pak máte tenhle ten suchý jakoby západ, že jo, od Texasu dále, který je, vlastně ta pravá Amerika, že, jo, která je pohodlnější, že, Kalifornie, vlastně tak půl, necháme ty požáry a ty potopy, jo, ty povodně, co tam mají, tak je vlastně velmi příjemná na, bydlení. Jo, jako by, Třeba zajímavé, že Arizona už je moc horká, protože nízko, že jo, ale že zase tam máte nádhernou zimu, že, jo, máte tam prostě v lednu a v únoru máte 25 a 20, že jo. to, co my tady máme indiánský léto, tak tam máte celou zimu, občas trošku napadne, sněhu ten rychle roztaje, že, jo, to je to nový Mexiko, Arizona, že, jo, Colorado, to je vlastně takhle hrozně příjemný, jako by, no dva domy, že Vlastně na to léto vypadnete nikam, kde je chladněji, že? A na zimu nebo na podzim a nero se vrátíte tady na tenhle ten jich, že? který je vlastně nádherný, že jo. Můžete sedět každý den víceméně venku, že jo, ven, jíst venku a takový to žití na ten venek z toho domu, to je právě to, co nám třeba v tom mostinu začalo chybět. My prostě hrozně rádi žijeme za barákem, jakoby, že na zahradě a to, takže... To bylo pro nás takový důležitý moment, protože jsme se odstěhovali do toho Mexika. Já tam vlastně jako kariéru ne neprovozuji jako umělecku, já tam dělám, jo samozřejmě, pracuji na projektech, ale já tam nemám galeristu, že jo? Takže e, vy vlastně to v Americe z galer bez galeristy nedáte, že jo? Já můžu jít do nějakých místních uměleckých spolků a, a mít nějaký stipendia, jako malý, jo, směšný v podstatě, že jo? Nebo se někde pronajmout nějaký umělecký čtvrtý ateliér a tak dále, ale jako být aktivní, já jsem to i zkoušel v tom Mostinu jednou, tak to pro vás znamená, že když se teda, než bych se chtěl chválit a řekněme tomu, že to můžu říct po tom Rudolfínu, když tady hrají první ligu, že jo, <laughs> tak vlastně tam byste hrál nějakou čtvrtou, že jo, a to mě vlastně nezajímá, že jo, protože já už jsem vlastně na to starý, že jo? a já vím, že umění trvá dlouho, že jo, to vaše zázemí a ta přítomnost na té scéně se musí vybudovat, že jo, jako jo? takže já vlastně nedílně prostě patřím na pražskou, na pražskou scénu, jo? kdyby si mě někdo všiml nějaké velké kurátor nebo a chtěl mi někde udělat výstavu, to vůbec tomu nebrání, to se může stát, že jo, ale. Bohužel my jsme rádi hodně uzavřený, že jo, a ten, anebo ty, když už sem k někdo přejde, tak je vlastně v rukou lidí, kteří ho jenom striktně mu ukážou, tak jako co se jim hodí, že jo, a doopravdy je, je taková nějaká objektivita vlastně neexistuje v tomhle tom, že jo, každý nějaký významný hosta jenom tam, kde ho chce mít, že jo, no. takže, takže, vlastně pro mě to, je to takhle, jo, že vlastně já tam jako jo, já jsem tam s tím tátou a mám tu rodinu, že jo, no, a, a připravuju vlastně práce zpátky do těch, jako by, mm -hmm. no, no. Um, určitě jste poznal řadu Čechů i Američanů. Hmm. Je něco, co vás zaujalo, že je opravdu v mentalitě úplně odlišná? Ono je to těžký. Ta Amerika je tak strašně rozvrstvená, jakoby, že tam fakt najdete všechno. Jo? Můj přítel je tibetský buddhista. Že? A pořád mi říká, no já tam za to musím jít, protože my tam máme ty vlastně, naši bratři jsou tam že jo? a mají tam skvělý retreaty a takhle. Že jo? Máte tam protestanty, že? máte tam... Tam najdete všechno prostě. Jo. V tom je vlastně ta Amerika hrozně zajímavá, že vlastně ta její velikost vám umožňuje tam prostě najít všechno co vlastně chcete a o čem, co vás zajímá, tak si vždycky najdete svůj skupinu lidí a vždycky to tam jako je. Jo. Takže to je vlastně asi rozdíl vůči těm Čechám, že jo, který mě, že my jsme v podstatě že velikostí populace města Dallas a Dallas Fort, jo, jako tam Fort Fort, co jsou takový souměstí, že jo. když tu přijdete nějaký v okolí, tak máte vlastně celý Čechy, že jo. <laughs> nebo Houston, že jo, v oblast, v okamžitá v oblast Houstonu v okolo 50 km má víc obyvatel než Čechy, že jo, v podstatě, jo. takže takže to, to, si myslím, že je jasně daný. Kde pro mě ještě byla hrozně zajímavá zkušenost s Čínou, kde jsem tři roky docela intenzivně zkoušel dělat nějaké projekty. A, a vlastně ta velikost je úplně něco jiného. Já nemám rád takové jako moralizování, že něco říká, ty jsou lepší, ty jsou lepší, to není pravda. Vy si v té Americe nejedete každýho. Že, jakoby, jo. Tady u, u nás taky společnost je taky hrozně rozvrstvená, naštěstí svobodná, že jo. A můžete si v podstatě dělat, co chcete, jo, když jinému neubložujete. Ne. E, takže t, t, já, já bych neřekl, jo, protože... Nikdo někdo jiný je prostě bílej, který má evropský předsky a žije tam a tam, že někdo jiný je afroameričan, který žije někde v chudé vesnici, tam to se nedá srovnávat, to se nedá generalizovat v podstatě. Oni jsou jenom otevřenější, než jsme my, že jo? jsou povrchnější, že jo? protože se pořád na vás usmívají, že jo, mají takový jako, eh, takový jako přátelský přístup, že jo, nejsou, tu ty naše kyselý držky, jak říkáme, že jo? <laughs> ale eh, vlastně vy se usmíjete, se ruce, ale tím to končí, že jo? Jakoby, že jo, My vlastně přes ty kyselý obličeje začínáme jakoby, vlastně jsme přátelštější, protože vlastně jsme družnější svým způsobem, což vychází i, já si myslím, hodně z toho milého že jo, kdy, kdy, jsme vlastně nikdo nic neměl, že jo, když vynechám nějakou komunistickou nomenklaturu. <laughs> takže, takže, jsme byli takový jako družnější, že jo, představa, jako že jo, já na té vesnici jsem se okamžitě seznámili, jsme se se sousedama, že jo, a, a s paní, starší, kterou jsem v životě neviděl, že jo, tak do teď chodím na večer, vždycky koupím nějakou kachnu a dám si kachnu, že jo. Což ty Americe vlastně se nám zatím vůbec nepodařilo. Jako jo. Tam, tam vlastně se hodně respektuje to soukromí, jako bylo, takže když máte dům obzvlášť, když ho máte na nějakým větším pozemku, tak vlastně vyjímat dětí anebo práce, když máte s někým společnou práci, tak vy ty lidi vlastně vůbec neznáte. Jakoby, jo. A když ty lidi se vlastně nechcou s váma kamarádi, něco jim připadne na vás nezvyklýho nebo podezřelýho nebo tak, tak se s nimi nikdy nezblížíte. My jsme v tom ostřinu žili sedm let vedle jedné starý paní, že? a to byla vložně nepřátelská. Jakoby, jo, že to, takže je to hrozně závisí, co já si myslím, že jako kdyby člověk byl někde zaměstnán a žil v nějaký kolonii, třeba Tesly, která prostě má někde nějakou kolonii domečku, kde žijí zaměstnanci, tak tam ta družnost je. To, já nevím, jak vy jste starý, že jo. Já jsem žil v paneláku, že jo, a to jsme prostě přišli ze školy, švili jsme tašku, že jo, za a šli a lítali jsme do noci po zadě venku, jo, jako jo. To teď vlastně už není daleko, jo, to už není. Možná v těl těch, těch, v tom říkají ty kukyka, takže že máte 3 metry domek, 3 metry domek, že jo, je to takhle nasázený, tak tam, jak se blíž, tak ty, jo, ty si se víc druží a takhle, ale. Jinak, když jakmile máte nějaký větší pozemek, že jo, a máte dál k těm domů, no, no, tak ty lidi, lidi, vlastně i takhle, oni si to i ty domy takhle, že jo, protože chtějí mít to soukromí, že jo, a to soukromí je vlastně nedotknutelný, to je jako, je o mnoho víc jako respektovaný, že jako tady jako u nás někde vlezete někomu na venkově do baráku, že jo, jakoby, když strkáte, chvíli, že už aby že když se nezdáte, že takže tam jako ta distance je taková, což samozřejmě taky potom pramení, že jo, že vlastně vůbec nevíte, co se kde děje, že jo, protože když, obzvlášť má někdo nějaký velký ranč, tak, tak že vůbec nemáte potuchy, co no. tam dělat, byl nějaký dobrý film, že kde si parta prostě takových de facto trampistů, že jo, ultra, ultra pravečáků, že jo, hrála na otrochářství, že jo, lidi už ukradli krásný jako černošky, že jo, a černochy, že jo, zrogovali je, že jo, z rogu, která vám vymazává částečně paměť, že jo, zapomínáte a, a prostě je vložili do prostředí jako otrokářství, že jo, a tam prostě žili tím způsobem, jako jo, až do momentu, kdy tomu jednomu strážci, že jo, nebo tomu jednomu farmářovi, že jo, který neustále znásilňoval tu černošku, vypadl mobilní telefon z kapsy, že jo, jo, A tohle si úplně dokážu představit, že tam je možný, jo, že vy vlastně máte ten ranč, který má 10 hektarů a tam je ta brána, že jo. A můžete to zkusit a můžete za tu bránu jít, že ale riskujete, že vlastně e, budete nemile přivítáni. Jako, jo? Takže to je jako rozdíl, to je velký rozdíl. Samozřejmě tady s tím bohatstvím a bohatí lidi taky takhle budou žít, že jo? taky se budou separovat, že jo, budou mít ty ohraničení své velké pozemky a tak dále, že jo? ale to víte, tam neměli váku 200 let, tak už to dobře vymysleli, jo? žádný znárodňování, žádný socialismus. takže tam jakoby, to možná by se dalo říct, že velký rozdíl, jako tam větší respekt k tomu soukromí, což má výhody i nevýhody, že jo, jako prostě nechcete vás někdo otravovat, tak vás někdo neotravuje, no? Mohu ještě požádat o srovnání s tou Čínou, tam jste měl zase z lidí no. asi jiný no. pocit. No, já jsem si říkal, když jste v Americe, že je to hodně velký, že jsem říkal, to je, to je teda, když jsem tam na začátku 90. let poprvé přiletěl, já jsem říkal, no už neměl být snad nic většího, no ale jsem potom roku 2008 a pak 2014, vlastně prvně jsem v obletě 2008 trošku v Ázii, a pak vlastně 2014 jsem začal pravidelně jezdit do toho Pekingu 2016, tak si vlastně říká, ten na ta ještě větší vlastně, že jo, jako jo? protože to je pravdy megacivilizace, jo, tam, co jsou jako za ty že tam máte to jednoduché srovnání, že oni snad za nějaký rok 2015 až 16 nebo 2017 vyrobili tolik betonu a použili tolik betonu jako stát státy za celou svou historii. Tak si to jako hmm. věmte, jo. Tuhle jako, že pře ekonomika vlastně Číny už je... Násobně ta fyzická ekonomika, to, to stavění, že jo, a, a, a ta produkce těch rychlodráh a, a, a dálnic a tak dále, je tak velká, že to je násobně větší než Amerika. Že jo, ale Amerika to má všechno dražší a točí větší peníze. Proto jako ještě je to první ekonomika, že jo, ale fyzicky už dávno ne. Že jo. Fyzicky je ta Čína naprostá mega civilizace, že, jo, to je, že vidíte ty města nekonečný, že jo. jste v kantonu, že jo, to jsou všechno vlastně, všechno spojené města, že jo. Dohromady s nějakou menší mezerku, mezi nimi máte tam přes 100 milionů lidí, že jo. Jako, no, nebo stejně někde, že jo, ve Wuhanu, nebo tam je Chongqing, to je v Sečuánu, že ten má 35 milionů lidí, že jo, jako to, je, to, je, to prostě neuvěřitelný, to jako o tom vůbec, jako, já bych samozřejmě, že jo, všem lidem u nás v Čechách nakázala, že žijou dva roky v zahraničí, ale ne v Evropě, že jo, v západní Evropě to nemá smysl, že jo, to je jako buď Amerika, že jo, nebo ta Čína, že jo, nebo nějaký velký azijský město, aby viděli tu velikost, že jo, aby si uvědomili, že vlastně na to, jak jsme malí, tak ještě máme hodně, ho něco říct, jo? ještě nás slyšet víc, než že jo, mě, nikdo neslyší tolik o nějakém desetimilionovém městě, jako o České republice, že jsme součástí EU a NATO a tak dále, tak bychom si to měli vážit. A měli bychom se jako opustit ty, ty žabomyší války tady a být hodně aktivní, aby nás bylo slyšet a, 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 starat se o naše blaho, protože máme vlastně neuvěřitelný výhodnou pozici, že jo? Jakoby, a svět je strašně velký okolo nás. Uvidíme. Měli jsme tady samozřejmě spousty hostů hmm. a představa o tom, že se Evropa bude trošku marginalizovat hmm. a že ten rozvoj bude spíše v Americe a v jeho východní Číně, to byla poměrně rozšířená, jak jsem poslouchal různé hosty. Čím to je, že ta Evropa se tak to velikostí, to, to, je to a tou diversifikací Evropy. Že? My jsme o mnoho více diversifikováni, nejen jazykově. V Číně máte obrovský množství jazyků jako jo, a tak dále ale vlastně my jsme to založili na tom národním státu, že jo? Jakoby, tu strukturu Evropy, že jo, která má dlouhou historii, že jo? všichni se mydlili navzájem, že jo? mají ty záště, nebo jakoby, jako takový, jako chovají k sobě úctu, nebo tak, což ti Ázii, třeba ta Čína, že jo? to, to ne, že jo? tam to bylo jiný, že Rozpojení státy byly vlastně jsou relativně mladý, že jo? tak tam se to podařilo udržet jako hned od začátku, jako federalizovaný stát, já si myslím, že když se nechceme marginalizovat jako Evropa, tak se musíme ještě více sjednotit. Že? Jo? My se musíme vlastně federalizovat. Že jo? Což třeba ta válka může proti, ta nešťastná válka na té Ukrajině, to může pomoct. Jo? Protože my se opravdu potřebujeme mít lepší armádu, jo? trošku víc unifikovanou. Že? Jo? Ne, ne, tři, tři různý druhy strašně drají stíhaček. A, a, prostě je to zjednoduše Čechno. Jako jo? Tím to bude i méně nákladný. Že? Jo? A ukazuje se naštěstí, že, jo? že vlastně vojenská síla Ruska je jenom v těch starých raketách, že jo, kterých se všichni bojíme, že jo, a že ten západ je doopravdy technologicky zdatnější, že jo, výrazně, že jo, takže to bychom si měli to váčit a připravit se na situaci, že možná Amerika se nebude chtít o nás starat, takže je to otázka, ta marginalizace může přijít, jo, může přijít politickým rozvratem, že jo, budete mít tady všude prostě 20 populistů, že jo, od Španělska, portugalská až po, po Baltí, že jo, jakoby, což teď bude tomu nahrávat, že jo. já si myslím, že to je záměr Putina, že jo, ta válka vlastně je vedená s tím všema, on, že on, tam má prostě celou kancelář strategů, že, jo, který mu tohle to vymýšlí, že jo, to bylo dlouho připravený, to není nic náhodného, že jo, on přesně postupuje eh, tak, jak by měl, že jo, Evropu vlastně jako v jako netbalkách, že jo. <laughs> a, ať už to byla čikoliv na Německa nebo jiných států, že jo. takže ta situace vlastně teď je nadějná, já bych byl pro mnoho, o mnohem v federalizaci. Jinak to nedáme v tom, jakým mm -hmm. světě. Jinak opravdu budeme turistickým skanzenem, chučím a chudším, že jo prostě či, polovina národa na, na sociální dávkách, že jo, jakoby, jo, a to, to se prostě, to neutáhneme, že jo, Před ten svět je moc veliký, že jo, jakoby, a bude, že jo. Přeji se ještě rozjede Indie, že jo, a se rozjede Afrika, že jo, jakoby, což už ty, ty, nášlapy, na, na nebo to už, jo, nebo nemluvíme celý o bo bohatý bohaté vlastně Aráby, jo, jsou, o, o, že jsou, že ty Abu Dhabi a tyhle, ty města, že to jsou taky megapole, že, o kterých se nám tady ani nesnilo. Takže ta Evropa vlastně se musí federalizovat, protože má výhodu, že pořád, když se důsledně sfederalizujeme, tak pořád vlastně otáčíme víc peněž než Amerika, že jo. No, my bychom se vlastně stali první ekonomikou, že jo, kdyby jsme byli federalizovaný evropský státy, že jo, spojený evropský státy, takže jako máme na to, ale to víte, no, musíme se prostě dohodnout s těma francouzema a s italama, no, řekama, že jo, no. A to je těžký, že jo, protože ta historie to hrozně dlouho měníte, že jo, to není jako, to ne, neuděláte ekonomicky, jo, že jo ale mentalitou, že jo, to, vidí, to, vidíte, jak, jak, to nám jde pomalu tady, že jo, se jako... Je to někdy fascinující, no. mě, ne, úplně nepochopitelně pro mě, no. je, když třeba slyším toho Orbána, jak najednou začne snít o velkém Maďarsku a nebo jak dlouho třeba ty Češi mají v sobě jako tu křivdu s tím, s tím odsunem jo, Němců a sudetama, že do dneška se bojejí, což je podle mě úplně nesmysl, ne, že by jim ty jo, Němci zase jo, ty majetky vzali zpátky. Jo, to... A dokonce se na to vyhrávají volby, že to jsme viděli v těch prezidentských volbách. Tak je to zvláštní, že ty křivdy ne, si v nás v nás jsou. A přitom, když pak komunisti zabavili majetek, což je taková nej... To je základ komunismu, že máme zvolené nejkratší křivda nebo od no, no, od ní no. nejkratší no. doba, mm. tak na to mám pocit, že se ale začíná zapomínat no, skoro nejvíce. No, no, no. To, je, to, je, to, je, to, je, manipulace politická, že jo? oni vlastně ty témata vám vkládají do hlavy, že jo? To, kdyby prostě to nepoužívali, tak to prostě nikdo neřeší a řešíte to jenom v že jo? No. A to je ta záměrná manipulace, což je možná vlastně ta Evropy svým způsobem, že jo? Že vlastně vy vždycky máte nějakou civilizaci, která jde nezvratným vývojem, že jo? Ze začátku že jo, extenzivně se rozvine, že jo, získá blahobyt, pak je takový jako nějaký čas, kdy tak jako jede, že jo, no a pak začíná jako neopravitelně se rozkládat, že jo, a to možná už jsme v takovémhle stavu jako Evropa, že jo, ne? protože právě přesně ty, ty odstředivý síly, že jo, který jsou podle mě teď v převaze, to nedovolí, že jo, oni nedovolí prostě odpustit těm Němcům ten Michov, že jo, a, a, a naopak, že jo, Němci nám, že pořád taky vidíte, že i na německý straně jsou extremisti, kteří tu pořád vytahují ten odsun a tak dále, že jo. Takže to je, to je právě ten problém, no. já, já, bych vůbec nebyl proti, kdyby prostě se objevil někdo hodně silný, kdo by trošku jako všechny chytil pod krkem, že jo, <laughs> Zbavil nás populistů, že jo, a rychle to sfederalizoval, třeba po tu hrozbou toho Putina, že jo. A, a, a hlavně třeba i po tým, že občas, když sjednotíte armádu, že jo. tak, tak masy vlastně Jste, jste spojit, že? to je hrozně důležitý pojítko, Jakoby, jo? Ne? To víte, ale dělejte to s lidmi, s lidma jako Orbán, že? který sní, jo? nesmysly v podstatě, jo? to je jako nesmysly, který tam vykládáte Putin, že? ale bohužel ty lidi frustrovaní, že to neposlouchejte lidé, lidi, co mají ty miliony jak ti, ty to neřeší, ale poslouchejte lidi, co nic nemají, že? nebo jsou rádi, že jsou v nějakým škaredým paneláku že? a mají na nějakou prostě nějaký mizerný auto, jo? v uvozovkách. takže tam je to, bohužel, to je, to je vlastně to peklo to těch politiků jo, v podstatě. No? Mm. Dívím se, že e, to mají ty lidé zapotřebí, protože no. já si no. myslím, že by často ty politici uspěli i normálně v soukromém mm, mm. spáře. No. Někteří samozřejmě jsou tak nešikovní, že ne, ale no. celá řada z nich by vlastně no. asi no. nějak mohla normálně fungovat a místo toho ze sebe dělají no. šašky no, takhle no, veřejně. No. No, no. Je to fascinující. Tady tujte, to víte, to, do toho vstupuje to obrovské obrovská mediální manipulace, že jo? To je jako, já si myslím, že to je téměř zázrak, jako, že dopadly ty poslední volby tak, jak dopadly, že s tím Fialou a s Pirátama, takhle, že jo, se starostama, že jo. Teď samozřejmě, že jo, opačný, že opozici, jo, teda, že SPD, že jo, to jsou, to jsou prostě kšeftaři, že jo, ale ten, Babiš je skutečný oligarcha, že jo? To je prostě nebezpečný oligarcha, který má ruce všude, jakoby, že jo? No a teď jim teď notně zatápí, že jo? Protože má pod kontrolou i policii, že jo? Média má svoje a tak dále, že jo? Tak on bohužel, že má neomezený zdroje platit nejšikovnější PR manaři, že, manažery, že jo? Jakoby, jo? Který udělali tu jeho slávu, že jo? Přestože víte, jak mluví, tak je to úplně příšerný, že jo? <laughs> Takže to je vlastně hrozně jako zajímavý, že Že, jako záleží. Já si myslím, že to je vlastně to jsou ty tahy těch manipulací a vytahování minulosti, že hraní na teď, že ty, co teď uslyšíme všechno okolo těch energií a tak dále, že to bude prostě nekonečný teatr, že to budou pořád přinášet, že pořád co bude o tomhle, že místo, aby prostě se snažil soustředit, vymyslet prostě, že jo, rozjet prostě soláry, rozjet větrníky, že jo, rozjet všechno, aby jsme nepotřebovali ten ruský plyn, nebo ropu, tak budou se do nekonečna v tomhle tom hrabat, používat jako politický kapitál. Hmm. To, bohužel, to, jsou ty tlaky v té společnosti a když to překručí určitou míru, tak pak tady máte to Orbána, že jo, no. A ty jde o to asi von třeba v té Evropě vlastně, ta Evropa to stojí že jo, nebo ne. E, to víte, tak ví to jako, že zbavit práva veta, že, že musí všichni souhlasit, je vlastně je ošidný, že jo? dá se v určitý moment zneužít, jo? tam by se to muselo přesně definovat, že třeba jsou jenom dvě veta, že jo? Jakoby, jo? Ne, žež prostě Maďarsko a, a třeba, ne, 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 třeba, Chorvatsko nebo nějaký balkánský stát, což je v Evropské unii, budou něco vetovat, že jo, neustále, tak vlastně po několika pokusech vlastně se to jejich veto nebude brát v úvahu. Jo? Takže to prostě bude teď na těch politicích to vymyslet, že jo? To víte, ta politická je těžký, že jo. Tam prostě sedí ty poslanci za ty neuvěřitelné platy, že jo, mají ten pohodlný život, že jo? A málo kdo z nich je ve smyslu aktivní, že jo? aby to opravdu zjišťoval, co se děje, že jo? No. a byl jakoby, chodil mezi lidi, když to řekneme tak lidově, že jo? Takže to víte, ta je ta Evropy a tak dále. A já si myslím, že nakonec všechno zde k něčemu dobrý, že Možná nám vlastně ten Putin pomáhá trošku, jako tohle to si uvědomit. Jo. No. Německo se o něm mění. Jo. Tak jako třeba u ním aktoru pana v Americe že jo, s Trumpem, tam vlastně to, jak on si tam dosadil ty konzervativní soudce že jo, a zrušili ten dodatek u hlavního soudu proti potratům. Některé státy okamžitě zakázali potrat co si říkáte, to je že to je jako se vracíme do středověku, že jo? v té bohatý krajině, že jo? to vidíte vlastně ty excesy, jo, které se dějou, ale může to k podivu vlastně pomoct, jo? protože vlastně hodně republikánů těch umírněných chovolit nebudou, že jo? protože ví, že pak přijde zákaz homosexuality jo? A, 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 a různý restrikce, že jo? třeba napadne zase zakázat alkohol, že to vlastně tyhle ty lidi nevíte, že jo? co je napadne, že jo? takže vlastně, když se to přežene, tak vlastně to platí, že ty rozumnější lidi, že jo? kterých podle mě Vždycky je 50-60%, že jo, vlastně se otočí zpátky, že jo, a volí rozumně, že jo, ty rozumně mluvící lidi, jo, v podstatě, jako by jo, takže záleží, jak záleží, jak co na. No. Hmm. Nečekal jsem, že se od umění dostaneme <laughs> přes <laughs> takovou analýzu toho, co se děje v Evropě jo. i v české politice. <laughs> Já bych asi tu politiku ani neřešil, ne, protože... No, ono, ono to je takový... důležitá, ale no, všeho zmíru, jak se říká. No. Já totiž mám pocit, hmm. že ta atmosféra v České republice se kazí. Hmm. A že opravdu někteří lidé mají už velký strach. No, a bohužel jsou tady lidé, kteří se snaží toho hmm. strachu využít a zneužít. Přesně tak, no, no, no. A potom, co ty hmm. lidé ještě byli napružený z toho covidu, tak hmm. přešli hmm. do dalšího napružení energetické no, no. krize mm. a e, začínám mít to takový nepříjemný mm. pocit a cítím, ať v dopravě, nebo mm. když jenom jdu e, po slamáku, že agresivita ve společnosti mm. narůstá. Jo, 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 to je bohužel, no, to je bohužel pravda, to já nechci hrozně zlehčovat a e, čekají nás těžký doby prostě, no, to, to je, to je, má, to rozhodně je, no. A já vám říkám, že ten Putin si plánoval, že jo, mu si počkal potom covidu, že jo, ještě počkal, po té čínské olympiádě, že jo, protože doufá, že ta Čína se k němu víc přikloní, že jo, protože tam potřebuje všechno prodat do té Číny, že jo, jako by převěděl, že my to brát nebudeme, nebo se pokusíme to nebrat, že jo, a zrušit tu jejich závislost na něm. To jsou všechno dlouhodobě připravované desítky let, jo, to on prostě si to takhle zamanul. já si myslím, že jsme měli hroznou chybu, že jsme tenkrát, jako ještě kdybychom skončili u té politiky, že ten Krim byl hrozně špatně, že jo. Tam už se mělo stát, co se stalo teď, že jo. Všichni prostě obrovský sance, že jo, a prostě podpořit tu Ukrajinu, na teda v té době ještě byla ještě ve větším rozkladu, že jo, ještě... než, to, že tak on tam ještě ten Želenský nebyl v podstatě, že před jeho zásluha, tak ta, to byla reakce byla slabá v podstatě, že a to mu dalo jasně zelenou, viděl ten covid, jak nás odklížil, tak do toho bouchnul okamžitě. No. Tak nebudeme no. konspirátory, Tak, tak nebudeme. Proto, že já, to já nejsem říc, konspirátor, to ne, říc, já si to, říc, to snažím to bylo, dát dohromady ty věci. A, ale a nemám, je, je, to zajímavá, je to no, zajímavá no, teorie. No, Asi to nebylo, jako, že se ráno probudím no, a, určitě. A, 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 jdeme, jdeme na Ukrajinu. Pojďme tedy ještě na závěr se k tomu umění vrátit. Bavili jsme se tady o výstavě Void, o té prázdnotě. Mm -hmm. Já, když jsem byl na té výstavě, tak jsem si pak uvědomil, že se málo lidé zabývají prázdnotou, ale svým způsobem. Dnešní věda je vlastně jenom o prázdnotě. Mm -hmm. Když se podíváme na CERN, jedno mm -hmm. z nejdokonalejších zařízení, které zkoumá ty nejmenší částečky, yeah, které yeah. jsme schopni pozorovat, mm -hmm. tak se vlastně zjišťuje, že ač se rozbije jakákoliv mm -hmm. částice, tak většinu ty částice tvoří prázdno. Yeah, yeah. A zajímavý je, že když se pak podíváme do těch největších mm. útvarů, které jsme schopni pozorovat, no. nějaké nadkupy galaxií no. a e, ty různé sítě e, galaxií, jak jsou propojené, tak vlastně zase mm. největší prostor mm. zaujímá prázdno no. a dokonce ta naše soudobá věda nám říká, <laughs> no. že e, to prázdno se rozšiřuje, že e, vesmír se rozpíná a to stále větší a větší rychlosti, Takže nakonec vlastně tady všude kolem nás bude jenom prázdno, kterému vy se v tom umění věnujete. Zamýšlel jste se takhle někdy nad tím? Zamýšlel určitě tak, jako že můžeme udělat, změnit ten biblický příměr, prázdno jsme a v prázdno se obrátíme. <laughs> Já si myslím, že, že to je, že vlastně pro mě je vlastně teď, že obzvlášť teď s tím třeba Johnem Webem, že s tím teleskopem, kdy si myslím, že vlastně jsou předpovědi, že vlastně do konce té ty dekády budeme mít jistotu, že existuje mimozemský život. Tomu věřím, že napsím, že na Marzu najdou vodu, že jo? Teď co tam šťourá tento vozítko, že jo? Já si myslím, že, te, že ten web vlastně, te, ten webův dalekohled najde ty planety, že jo? který vždycky přelotí před tím slunečním zdrojem světla, tak oni čtou tu atmosféru a takhle poznají, co tam bude, protože je tak extrémně citlivé, že jo? Takže já si myslím, že bude víceméně jasný, že nejsme sami, že jo? Sice nemáme důkaz, ale ten přijde, podle mě. A, a je to vlastně pro mě ta velikost je vlastně nepředstavitelná. Že? Ale s tím vlastně nepředstavitelná je i, i, i čas. Že? Ten je vlastně, když jsme mluvili o tom, že vlastně ty ještěři si tady v podě, žili do té planetky, než je vlastně zahubila 160 milionů roků vlastně. jo. Ten systém musel vlastně perfektně fungovat, že při aby ty zvířata tady nežili nebo ty dinosauři takhle dlouho. Že? Tak je vlastně, já si myslím, že já, já mám takový jednoduchý příměr, že to, co pro nás je v časovém měřítku to, že máme minulost, přítomnost a budoucnost. A v té přítomnosti je ten bod, kdy se to všechno odvaluje, že my se vracíme do minulosti, aby jsme předpověděli to, co přijde a tak dále. Tak já to beru i v té velikosti vlastně, že naše tělo je ten, středobod, je to ta přítomnost, že jo? Protože máme všechno buď je menší než my, anebo je větší než jsme, ale to vlastně do nekonečna, že jo? Možná, jak jste říkali, že se rozpíná celý ten náš známý vesmír, moc se rozpívá, já si myslím, že možná se nebo ani smrštěl, on prostě se rozplyne do té prázdnoty, že jo? A pak to zase někde řapne, že jo? V tom cyklu, že jo? Toho Big Bangu, že jo? Takže. E je to takhle a vlastně my musíme cenit to, že máme tady tu přítomnost. Moje výstava vlastně byla taky to o tom, že proto tam nebyly žádný texty a žádný popisky, až nakonec ty se vyzvednu v té skládačce, že jo. Že jste tady a teď na něco koukáte a nemáte k tomu vlastně v první chvíli žádný verbální jako doprovod, že jo? Ne, žádný vodítko, že jo. A to bylo pro mě vlastně hrozně důležitý, že jo? protože myslím, že to byl i ten úspěch, ty výstavy svým způsobem v tom množství lidí, že jo, které bavilo se tam vracet, že jo? Bylo 40 tisíc, nebylo, že to bylo 40 tisíc různých lidí, ale já si myslím, že třeba takových 40% lidí se vrátilo násobně nebo jednou nebo dvakrát se vrátili. Takže tam vlastně pro mě hrozně důležitý ten moment byl ty fyzikality, ty naší tady a teď, jo? Jakoby, jo? že jdete, koukáte na dunu, že jo? pak jdete okolo na konci výstavy koukáte nějakou škardou konstrukce, dodávám, že to je vlastně záda ty duny, jo? Kterou se, jako, na kterou se koukali, jste vstupoval do výstavy, že jo? Jediný texty, které ve by výstavě byly vlastně ty popisky na těch kresbách, které vlastně jsou součástí kresby, jo? Takže to pro mě bylo vlastně zdůraznění té prázdnoty ve smyslu ty fyzikality, že vlastně vy tady jste teď a koukáte na tuto věc. Jo. A máte z toho so nějaký pocit, který si potom později můžete, na konci jsem přeci jenom dál tu můžu skládačku s popiskem a tak dále. Takže člověk, když chce, že, tak si to vezme no študuje to. Hodně lidí si vůbec nevzalo. Že. Hodně lidí, kteří třeba zná trošku můj práci, tak ji vlastně ani nepotřebovali, že protože ty věci trošku znají, ale bylo důležité, že viděli v reálu, viděli ty dvě nové věci, které byly to. Takže to byl tenhle ten moment té prázdnoty, která je Vlastně není prázdnotou, že to tou naší žitou přítomností, jo, kterou vlastně pořád jsme tady přítomní, že jako jako teď tady spolu sedíme, že? A, a, za chvilku nebudeme, že? ale pořád si to sebou nese, je to vlastně ten neuvěřitelný rozměr té minulosti, že jo, každý den padá do té minulosti, že Jestli se probudíte ráno a den začíná, že jo, máme určitý čas tady daný, že jo, vlastně rozhodně mě líto, že to skončí jednou, ale to je vlastně ta absolutní pravda, že? V, tom je, v tom je, ten metafyzický princip, že bez jaký, ne, vlastně nepotřebujete ani žádné náboženství, že to je vlastně má, má jenom ulevit před tou letou, Vlastně podle mě konečností, že jo, která je vlastně sama o sobě tím, tím základním metaprincipem, že jo. Hmm. všechno prostě jednou skončí. Že jo. To, to je ta jediná pravda. No. A máte nějakou představu, no. co bude po té smrti? Já vlastně já jsem to hodně studoval, já jsem o tom udělal jednu věc, jako jo, která je teď v Městské galerii, pak ji teda potopa rozbila v roce 2002. Já, já si, já vy víme, že, že můžete si říct, no tak, že, tak ty entity, že, a ten tunel s tím světlem a ty entity a ty vaši všichni příbuzní a milovaní, že, jo, může to být ta chemická reakce toho mozku, že, může to být pravda, uvidíme. <laughs> to je hranice, o který vlastně nemá, de facto ani moc jen spekulovat, že, vlastně se na ní připravit, že, udělat všechno, co můžete, že, za tu dobu, co to se vám tady daná, ale Jinak s nimi se uděláte, jo? <laughs> no. je pravda, že no. je to jistota. A Prosím. že to je jediná jistota. To je jediná jistota. zvláštně, že když to no. je jediná jistota, no. tak mnoho lidí mm. ji pořád neustále dokola celý život popírá. No jasný, jasný, jasný. A to i vlastně chrát, v tom že? covidu jsme <laughs> to tak tabuizovali, no, že dlouhou no, no, dobu bylo vlastně no. úplně nehorázné vůbec mluvit no. o tom, že se umírá. No jasně, jasně, to, to bylo špatný důvod. Oni nechtěli děsit si společnost, já tomu jako rozumím, jo? že vlastně dokud se nevědělo, co se děje a nebylo jasný, v jakém horizontu přijde že nějaká úleva, že jo, jako bylo formou aspoň ty vakcinace pro lidi, kteří chtěli být vakcinovaní, vakcinovaný, že jo, anebo ne se pochopilo, že to je doopravdy věrové onemocnění, který ze za začátku není tolik nakažlivý, ale je těžký a zabíjí, že jo, a na konci je víc nakažlivý, ale nezabíjí už tolik, že jo, nebo jenom v, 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 v to, tak to je jasný, to se potvrdilo, že to ten virus takhle funguje, že jo, že to není jako, že by se to zhoršovalo, že jo, jako víc lidí umíralo, ty varianty byly smrtelnější, to ne, oni byli jenom víc nakažlivější a já jako tomu rozumím, já si myslím jako, že ten první moment byl hodně těžký, že jo, protože to musíte, to je zase zodpovědnost, odpovědnost jo? těch lidí, to toho, toho, toho skrytého vedení, že jo, který vlastně nevidíte za těma figurkama těch politiků, že jo, který vlastně musí mít míru odpovědnosti v těch nebezpečných chvílích, že jo, protože to, já si myslím, že třeba oni i důkazy o těch mimozemských civilizacích mají, že jo, ale to musí, oni to musí dělat hrozně pomaly, že jo, oni to musí prostě po dávkách dávat, že jo, Teď třeba konečně, že jo, zde než skončil Trump, tak vlastně uveřejnili ty záběr těch stíhaček, že jo, co koukají na ty lítající objekty, který vlastně nikdo neví, co to je. Že jo. No. tak mi to tak pomaličku pouští, že jo, protože ten otřes, který přijde s tím, obzvlášť u nábožensky založených lidí, které je pořád většina, že jo, jakoby, jo, může být nebezpečný. Že jo. Ty lidi prostě, prostě jim rupne bedně. Že jo. Lidově řečeno, že jo. Takže s tím se musí strašně opatrně, že jo. To byli ten prvotní strach z toho covidu, že jo. Když nevíte, co to je, to je to nejhorší, že jo. Když nevíte, co je vlastně, co se bude dít, že jo. To je, to je tam momenty paniky, který vlastně, když se vypne z ruky, tak, tak to je apokalypsa, v podstatě, že jo. Na závěr jsme uhum. zase skončili konspirací, ne. tedy. Ne. <laughs> ne. To není konspirace. Ale, ne. Já teda se přiznám, mm. abych teda, mm. mě se taky na to občas ptají, tak mm. abych řekl k tomu svůj názor. Mm. Já nevěřím na kontakt, že by jako hmm. nějaká civilizace hmm. tady uh, už na Zemi jiná byla, že by se někdo doputovali, to, tomu nevěřím, takže hmm. i ty hmm. objekty, které se tak občas no. podivně, no. ne nedokážu to vysvětlit, <laughs> no, no, ale nepřijde no. mi, že by přilítly z jiné galaxie. No, no. Ale když si uvědomím, jak obrovský je vesmír, mm. protože mm. my jsme třeba jenom tím teleskopem, že no, se veba no. opravdu přibližovali, mm. to světlo x no, miliard let no, daleko a no. vidíme, že všude tam no, jsou galaxie no, a že v těch no. galaxiích tam je všude mm. e, spousty milionů hvězd, no, tak, no. tak představa, že v takhle obrovském <laughs> prostoru e, jsme jediný no. život, mm. tak mm. to by mě opravdu přišlo jako plítvání mm. místem. Jo, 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 to určitě. To, věřte tomu, já si myslím, že jediný problém je ty obrovské zálenosti. To je jediný problém. Jo, a to už jsme si řekli, že ty budou už jenom větší. A jenom větší a větší, jo. To je ten základní problém, že vlastně to měřítko je tak obrovský, že, dokud vlastně my nebudeme schopni se nějak vlastně pohybovat rychleji než světlo, tak to vlastně nemůžeme nikdy překonat, jo, ty zálenosti. No. Můžeme samozřejmě poslat nějaký zoufalce, že on na 20 let, který už se nevrátí, už je to v několika sci-fi e, Tak možná jo, ale to víte, my můžeme mít smůlu, že do 100 světelných let okolo není nic obyvatelného, že jo? Může to být až právě ta 150. světelný roky, že jo? Takže nevíte a já si myslím, že to bude ještě dlouho trvat, no. to, to vlastně v tom je taková ta otevřená, že jo, pro, problém, že jo, asi se tady nepřehřejeme, že jo, a civilizace neskolabuje, to nevíme, že jo, to prostě to, tam ten časový horizont je hodně dlouhý, že jo, podle mě, no. Pane Příhodo, eh, opravdu jste umělec. No, děkuji. Já jsem to eh, teďže pocítil, no. bylo mě to moc příjemné si s vámi povídat a děkuji vám, že jste přišel do mého podcastu. Já děkuji za pozvání, bylo to taky příjemné pro mě si popovídat. Na shledanou. Na shlánu. Podcast Offline Štěpána Křečka najdete v podcastových aplikacích a nebo také na YouTube BH Securities. Nezapomeňte nás odebírat, abyste nepřišli o žádný nový díl.